Dobrý den, dnes si společně připravíme špenátové špecle s pečeným kuřecím prsem. Začneme tím, že si opečeme kuřecí prso. Takže já ho takhle nakořením. S obou stran. Já ty kuřecí prsa ze všeho nejradši dopíkám v troubě, protože to maso je v podstatě velice suché a když se přepeče nebo se upeče moc v pánvi, tak si myslím, že si na tom opravdu nepochutnáme. Takže já rozehřeju pánev, s obou stran opeču, v podstatě velice sprudka. Já tady mám ještě připravený česnek. Otočíme. Přidám ten česnek, přidám bylinky, opatrně bude to trošku prskat. Kousek másla, vypnu. Předehřátá trouba 160 stupňů, 10 až 15 minut podle velikosti prso. Pustíme se do přípravy té přílohy. Budou to špenátové špecle. Já tady mám hrubou mouku, osolím, přidám špenátové pyré nebo protlak a vejce. Dobře zamíchám. A když si připravíme to těsto na ty špecle, tak je dobré ho nechat takových třeba 5 minut odležet. On se ten lepek trošku rozleží a budou se vám líp dělat i celkově se lépe uvaří. Tak, těsto se mi odleželo a já už tady mám vroucí osolenou vodu, protože špecle jsou těstoviny, takže vaříme stejně jako těstoviny. A přes tady to sítko propasíru to těsto. Samozřejmě je potřeba také zamíchat. Zatímco se špecle vaří, tak já připravím základ na tu celou přílohu. Já je připravím s pórkem a s rajčaty. Chci, aby to celé bylo hezky šťavnaté a vlastně nebudeme připravovat ani žádnou další omáčku. Dám pár kapek oleje. Mám tady nakrájen pórek. Můžu přidat i trochu česneku. Nejprve spěním ten česnek, potom pórek, nakrájená třešňová rajčátka. Tady v té fázi můžu je okořenit. Pepř a jenom trochu soli, protože ty špecle jsou vařené v té osolené vodě, takže to nebude potřeba tolik osolit. A dám jenom pár kapek bílého vína. Necháme krátce provařit. Teď přidám trochu drubežího vývaru. A jen co mi to zavaří, tak ty čerstvě vařené špecle vyndám přímo z hrnce do toho základu. Nakonec přidám trochu čerstvého másla. A nechám ještě krátce provářet. Tak, všechno už máme hotové, špecle, kuře se dopéká. Mám tady petrželku a bazalku. Správná příloha, aspoň podle mýho názoru, by měla být tak dobrá, že vlastně ani nepotřebujete to maso. Já si myslím, že tady to je ten případ, nicméně my si to kuřecí prso k tomu dáme, když jsme ho tak hezky upekli. Jdu pro kuřecí prso do trouby. Jako první půjdou špecle. Špecle jsou úplně fantastická těstovina tím, jak mají takový nerovný povrch, tak absorbujou krásně tu tekutinu. Tak se podívejte, jak to celý dopadlo. A já tady teďko nahoru říznu to kuřecí prso. Šťavnatý. Jak jsme si slíbili. Samozřejmě tady ještě ten výpek. To by bylo v každém případě škoda nepoužít. A úplně nakonec, protože jak jsem říkal, je to těstovina,
tak ještě celé jídlo zastrouhneme čerstvým parmezánem. Špičku bazalky. A jídlo máme na stole. Tak já vám děkuji za pozornost, doufám, že si čerstvý špecle jednou uvaříte a že si na něch pochutnáte. Dobrou chuť!